Logika a intuice je cesta k poznání. K poznání, které osvobozuje z područí Matrixu. V pořadu s Miroslavem Zelenkou. Miroslavem Zelenkou. Vše je jinak, zřejmě i budoucnost. Tak vás opět vítám, vážení posluchači, diváci z plzeňského studia Svobodného vysílače. Dnes máme 18. února už a protože je úterý, tak tu máme vlastně velmi pravidelně Miroslava Zelenku. Míro, já tě vítám též. Dobrý večer. Tak jo, taky hezký večer. I vám, vážení posluchači, hezký večer. Dnešní pořad bude, já si myslím, že to tady Miro taky někdy bylo, kdysi dávno, jo. Bude to na téma, že to 294. díl, část, alternativní historie jako jeden z klíčů k pochopení současné situace, nebo z klíčů pochopení současné situace. To může být velmi zajímavý, protože pokud si někdo nepamatuje historii, natož alternativní, no, tak má asi problém s pochopením současné situace. Ano. Takže... No tam je taky to ještě jedna věc, která je důležitá, a to je prostě to fraktální uspořádání časoprostoru. To znamená, určité kvality času se v určité době opakují. Ano. A tím pádem ta kvalita času určuje i ten druh událostí, ano, který se v dané době bude odehrát. Teď je jenom otázka, v které té fázi těch časových cyklů zrovna jsme, které odpovídají kterému času, jestli Atlantidě, Římu nebo něco podobného. Že jo? Aha, no tak to všechno vysvětlíš určitě v dnešním pořadu. Ale začneme samozřejmě perličkami, že? Jako vždy. A. To určitě. Takže máš slovo, prosím. No. Takže. Talíř kouřících špaget a místo nezávazné konverzace o ničem debaty o vlastních rasistických předsudcích. Tak vypadají večeře bohatých bělošek, kterých se opakovaně účastní Američanky, které jsou afroafrického původu, teda jedna je afroamerického původu a druhé indické, má indické kořeny. Tam právě je to, ona je jedna je afroameričanka a druhé indoameričanka. Mm-hmm. A teď pozor, $2,500 jim při této večeři vysvětlí, jaké mají předsudky a proč. Takže sejdou se ženy, zaplatí si $2,500, přijde jim tam afroameričanka, indoameričanka a začnou jim vysvětlovat, jaké mají předsudky proti jiným rasám. No, jde. Večeře je určená pouze pro ženy a ještě ne všechny. Přístup mají odepřen voličky Trumpa a všichni bílí muži. A to není žádná diskriminace. Ne, není. Proč? To není, to je v pořádku. Ano. Bílí muži nikdy nic nezmění. Kdyby mohli, už by to udělali. Ano. Ale to mají pravdu. V tom případě, ano. Ženy u večeře nad vínem přemítají, jak a proč jsou vlastně rasistkami. No za $2,500 jde zadarmo. Samozřejmě. Dozvědět si, jestli je rasista. I když nejsi. No jasně. Paráda. Dobrý. Britské ministerstvo vnitra dalo Italovi, který kvůli Brexitu požádal o takzvaný status usedlíka, tak mu dalo speciální podmínku. Mm-hmm. Úředníci vyzvali Giovanniho Palmiera, aby mu jeho totožnost potvrdili rodiče. Problém je v tom, že Giovanni Palmierovi je 100 let. To není žádný problém. Půjdu zahrobí a udělají to, exhumaci, nebo jak se to jmenuje, i potvrdí.
Ne, to je prostě. Kuriozní případ způsobil technický nedostatek v aplikaci, která nepočítala s rokem narození 1919. Ano, ano. To je jak z toho, že jo? Marečku, podejte mi pero, když tam přišli ty rodiče na ty třídní zkusku. No, je to krásný, no. Lidská evoluce nepřestává překvapovat. Po celém světě jsou neustále objevovány nové a nové střípky této skládačky, která nám dokazují, že o ní nevíme úplně vše. Já bych spíš řekl, že střípky skládačky, že všechno je jinak, ale... Dalším takovým důkazem je DNA moderních západních Afričanů. Jejich genofond obsahuje informaci takzvané populace duchů, tedy genomy dosud neznámého druhu člověka, který žil v Africe před tisíci lety. Mm-hmm. To je zvláštní, oni tvrdí, že my jsme z jedné africké matky, ale ta africká matka jako tam nebyla asi první, protože jsou tam ještě genomy nějakých jiných. Mně to trochu připadá, jak v té Biblii, že? Jestli víš, jak to je, že jo. Hmm. Bůh stvořil Adama a Evu, ty měli toho Abela a Kaina. A Kain, když teda zabil toho Abela, tak šel někam, kde si vzal nějakou ženskou, ale kde se ta ženská vzala? Jo. Byla jenom jedna. No, když jako Adam a Eva byli první lidi. Jo. No, vlastně. No. To jsou takový nedostatky, to se neřeší. Jako samozřejmě... To se neřeší prostě. Biblíčí, ne, tak biblíčí teoretici by ti to vysvětlili. Jo. Něco už jsem čet někdy, ale... Nizozemskou cenu Jana Amose Komenského pro rok 2020 obdrží český filozof a teolog Tomáš Halík. No, vidě. Ale zrovna teda, že Amose Komenského. No tak... A cenu předal Ropušák. Jestli víš, kdo to je. Ne. No, ten Herman von Rompuy, ten bývalý předseda Evropské rady. Aha, jasně. Tak to je Ropušák, jo? Rompušák, jasně. No, no. To on tak jako docela i vypadal. Mm-hmm. A teďko to zdůvodnění. To prostě vystupuje do dnešních dnů zcela nezávislým a kritickým způsobem proti bezpráví a omezování svobody a je neochvějným zastáncem solidarity mezi národy světa. Jako Halík? No. No tak samozřejmě, že jo, tak to je jasný. Ale tady, jak to ten Halík dělá, že on furt sbírá nějaký ceny ze zahraničí? Ale že teda tu cenu toho Komenského to nemuseli. No jo, no, tak to vidíš, jak všechno pošlapávají. Totálně všechno úplně otáčí, pošlapávají. Jen tak dál, ať je to víc vidět ještě. Tak zase teďko takovou klasičnější perličkovitější perličku. 51-letý Douglas Davidson do poslední chvíle neviděl, zda jeho 37-letý nebinární přítel Chris Lowe přijde k oltáři jako Chris nebo jako Fiona. Ježíš, co jsou Chris věci, má takzvanou nebinární genderovou identitu. To znamená, že se nestotožňuje pouze s jedním biologickým pohlavím, ale označuje se jako gender fluid, jako plovoucí pohlaví. Takže kdy, co se hodí zrovna, jo? Definice uvádí, že taková osoba se snaží vůči genderové identitě zůstat flexibilní a snaží se vyjadřovat více pohlaví. Jasně. Všichni předpokládali, že přijdu jako Fiona, protože zhruba 90% času, kdy se stýkám s okolím, trávím jako žena, uvedl Chris. Douglas se rugbyového hráče a vězenského dozorce, pro které to první homosexuální vztah, potěšilo, že k oktáři přišel Chris jako Chris. Miluje ale oba stejně, protože oni jsou můj životní partner. Vyznal se Douglas, který s Chrisem a Fionou chodí už 9 let. To je krásný. Ach jo. Tak. Dobrý, pokračuj dál, nebo co se člověku chce. Předpokládám, že ty a všichni posluchači vědí, co je největší jed z potravin. Nemyslím chemtrails a podobně. Z normálních potravin. No tak... Cukr. Cukr, no, říká se ano. To. No. Watanabe, Japonec, žije v japonském městě Niigata, což je hlavní město
stejmonné prefektury na ostrově Honšú. Vitální stařík je nejstarší na světě a oslavil v březnu své 113. narozeniny a života si užívá plnými doušky. Má rád sladkosti, obzvláští zálivu pak pro něj představí pudinky a šlehačka. No. A je to cukr, co tráví. No. Ten nejhorší jed je cukr a nejstarší člověk na světě má nejradši cukr. Nejradši cukr, přesně tak. Ono se říká, že záleží, v čem je ten cukr jaksi obsažený. Ten opravdu ten rafinovaný. Ale, jasně, ale ten rafinovaný cukr samotný jako takovej, ano, je fakt asi problém. Ale pokud je to třeba v ovoci, nebo tak, i když to je trochu jiný, že jo, cukr, tak to nějak nevadí, nebo v nějakým, jo, nějaký no, ingredienci. Já teď vím, ona je jedna žena, teď si nemůžu úplně vzpomenout, jak se jmenuje, co dělá tu to testování toho, co je vhodné pro někoho, že jo, mm-hmm. Tak teďko jedné známě řekla, že ovocný cukr je pro ní taky špatně. Taky špatně. Hm. No ano, tak. Myslím, že se jmenuje Páčko. Teda. Jak? Páčko. Ještě jednou, prosím tě, jsem fakt nerozuměl. Páčko. Ha? Jo, dobře. Ta dotyčná, co dělá tyhle testy, já proti těm testům, jako já nenamítám nic, že by jako ty testy byly špatný, jo. Mm-hmm. Ale já si tady odvážím jako říct takovou jednu věc, že si myslím, že ještě o něco důležitější, než jaká potravina je pro mě vhodná, jaká potravina mi chutná. Samozřejmě pokud se to nepřehání, že jo. Mm-hmm. Ale ty lidi, kteří držejí to, co jim někdo doporučí, co mají jíst a co nemají jíst, a pak se třesou na to, že si prostě jako prožívají stres, že si jim nemůžou dát to, co jim chutná, tak si nemyslím, že to je úplně to nejzdravější. Nejdůležitější je psychika. Mm-hmm. Samozřejmě nic se nesmí přehánět, že jo. Jako když má někdo rád cukr, tak ať si ho dá, ale to neznamená, že má baštit kilo cukru denně nebo vypít 2 litry té Coca-Coly, že jo. To všechno je, ale jako takový ty lidi, co se snaží za každou cenu žít zdravě a teďko mají na něco chuť a říkají, ne, to není zdravý a odpírají si, tak já si myslím, že to není úplně ta optimální varianta. Ostatně tady Watanabe to prokazuje, že jo? Ano, tělo si většinou řekne, jo, co vlastně potřebuje. Ano, bylo opatrné. Ano, ano. No. Moje tělo si furt říká o bonbony, takže... Já vím, ale no, tak potřebuje to, no, nebo to nepotřebuje tělo, ale potřebuje to nějaký paraziti třeba, který tam jsou, ale... Ne, moje psychika to potřebuje. No. Dobře, ne, má... tak spousta lidí... Ne, já to samozřejmě nemám v nějaké přehnané podobě. Já toho cukru jim relativně málo, protože já se nejím žádný... Ani cukr je ve všem. Jo. V chlebu, v pečivu, v takových věcech, které... Škrob, který se mění okamžitě samozřejmě na cukr. Že? Který jim relativně hodně málo, to znamená, když si dám 3 bonbony denně, tak asi pořád nedosahuje tu dávku cukru, co mnozí jiní. Ale já mluvím o chuti, že jo. Mm-hmm. Tak potom předběh, to je zase taková nějaká studie, která se objevila v časopise Journal of Contextual Behavioral Science. Můžu a jenom prokončit, to je krátký, jo. Dobře, tak já vezmu. Předběžný výzkum naznačuje, že účinek psychedelických drog na omezení projevu deprese a úzkosti může být způsoben především zlepšením psychologické flexibility. No, povídej. No, jasně. Tak já jsem vzal teďko do vysílání Petra Lufta. On patrně něco bude chtít říct si k tomu. Petře, prosím. Tak já zdravím Míru Zelenku. Zdravím. Vypadává tě to. Musíš asi blíž k mikrofonu. No to vypadá signál. Dobrý večer, Petr Luftu telefon. No. Tak moment, tady mi něco vás ví, já to musím... Musíš zastavit rádio, určitě. Ano. Tak, musíme chviličku počkat, než Petr on poslouchá a pak se přepne, to je volá po Skypeu. No, tak vypnul dokonce. Žblňknul. Žblňknul do toho, no. Prostě, takže...
Pardon, on patrně zavolá znova, ano, tak zavolal teď, tak uvidíme, jestli to už bude fungovat. Tak Petře, už to funguje? Tak, už to funguje? Ano, už je to v pořádku. Takže jo, Petr v tu telefonu, zdravím Míru Zelenku, tebe, všechny diváky, posluchače. Já bych jenom krátce chtěl potvrdit ta slova Míry Zelenky o tom, že ne vždy dobře je dodržovat nějaký rady, racionální výživy a tak dále, nic proti tomu, ale ta psychika je důležitá. A můžu se odkázat na zdatnou, zkušenou, leta zkušenou diabetoložku, a to je paní Kreuzbergerová plzeňská, Jarka, tu znám osobně. A ta tvrdí taky, říká, no proč byste si nedali chleba se sádlem a s cibulej? Když vám to, máte na to chuť, nepřeháníte to, nejíte to třikrát týdně, tak ten pocit té dobroty a toho uspokojení z toho jídla je daleko větší přínos než nějaký striktní dodržování nějakých všelijakých diet. To je jedna věc. A druhá věc tady, co ještě jsem to chtěl říct, teď jsem to zapomněl trošku, to je jedno. Takže tu to bylo to hlavní, co jsem chtěl říct. Ta radost z toho jídla je třeba jí používat a samozřejmě se držet jako základních stravovacích jaksi zdravotních hledisek, to je pravda. To je pravda. A ten, Petře, co, si můžu říct něco, jo. Všechno ano. S mírou prostě. Všechno s mírou, Zelenko. To je aktuální a teď je to taky aktuální přímo teď, v tomto okamžiku. A ano. S tím cukrem, samozřejmě cukr mimo masa, většiny zeleniny je v podstatě všude. Sacharid, jako tak. Ano, sacharid. Ano. Nebudeme říkat cukr, ale sacharid. Ano, je ano. I v mlíce, tam samozřejmě je taky, hlavně v pivu, samozřejmě ve všech luštěninách, ve všech jádrovinách, ve všech zrninách. Všude je sacharid. Jasně, samozřejmě, to víme. Petře, jinak se těším na sobotu, protože musím taky, říct, že i ty... Já taky, jsem se právě přihlásil a dal jsem si tam něco k snědku, jsem si objednal. Ano, že i ty tam budeš a mnoho jiných ještě, já vám to potom řeknu třeba ve čtvrtek nebo to v interakci, kdo všechno tam bude, myslím, že tam bude hodně lidí a zajímavých lidí. Takže a to můžeš říct už teď? Můžu, protože se mi hlásí lidi. Ne, no? Že bych to může říct teď, já už stejně přecházím k organizačním věcem. Ne, já to řeknu až ve čtvrtek, protože oni se ještě do té doby někdo ohlásí, víš? Ne, ale teď, mě by to zajímalo, kdo tam přijde. Necháme to až na čtvrtek. No, já ve čtvrtek nebudu poslouchat. To nevadí. Tak možná uvidíš. Možná přijde i kouzelník. Dobře, tak jo. Tak podívejte se všichni. Ahoj, zdraví. Petře, díky moc, ahoj. Tak, prosím. Já už jsem to tady uváděl, že pro mě byl typický případ tchán, který měl rád sladkosti. Nejoblíbenější byly busty s cibulí a s rohlíkem, to je 4x týdně a umřel zdravej v 90. No, tak vida. Jako ne úplně zdravý, ale neměl žádný, měl problémy s kloubama. Mm. I to bylo jediný, ale jinak v podstatě neměl žádný vážný nemoce. Ale je to s chutí. Je to schutí, přesně tak. No. Dobrý, pokračujem dál. No, perličky skončily, takže... Dokud budu prezidentem, rodiče budou máma a táta, tady mám připravený. To je to, co si tady... Jo, to jsem ještě neřekl, aha, pardon. Jako to mě potěšilo, to ani není perlička, ale ano. Putin prohlásil, dokud budu prezidentem, rodiče budou máma a táta, vzkázal Putin homosexuálům. U nás nebude žádný rodič číslo 1 nebo rodič číslo 2. Ano, to je super. Takhle nějak se má zachovat politik. Ano, a ne ty naše podpindosníci, jak jim říkají. Dobrý. Jak no? to je výraz pěkina, co já... Ano, přesně tak. No, to jak to říct česky? Podvraťací nebo... Ne, nebo... to ne, já myslím ne. Oni jsou pindosníci a podpindosníci. A ten pindosník není zvraťák nebo vraťák. Jo, takhle. Aby tam to byly podvraťák. Jako podvratné živly to jsou asi, ale myslím, že jako významově ty podpindosníci je něco jiného. A co asi tak si představuješ ty? Protože je to takový zajímavý termín.
No, já si myslím, že jsou to, použiju jiných, Ano. jiného podobného, jsou to přisluhovači. Taky máme krásný český výraz Ano, z ano. bajných dob, že jo? Ano, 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 souhlasím. Jsou přisluhovači imperialismu, no, taky se to nedá formulovat. Ano, přisluhovači, jo, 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 to vyšlo. Dobrý. Jsem o tom kolikrát přemýšlel, co to vlastně jako znamená v češtině. Takže ano, dobrý. Takže já bych teď dal ty organizační věci. Ano. Takže 22.2. setkání SVCS. To se blíží, to je v sobotu. Kde bude pozvánka? Předpokládám přibližně od 3 hodin. 8.3. bude seminář v Liptálu na Vsetínsku. Teď v neděli byl seminář v Olomouci. 15.3. seminář v Liberci. 22.3. bude akce v Kolovratech, příznaky transformace. 29.3. seminář ve Zlíně. Potom ještě teda připravím ten dvoudenní seminář v Kolíně, ale ještě potřebuji upřesnit termín, protože jsme zjistili, že ten předběžně domluvený termín, že jsou to Velikonoce a to si nejsem úplně jist. Zda je to úplně správný termín, teda, takže se ještě potřebuji domluvit. Ano. 18, prosím? Říkám ano, povídej dál. Jo, aha. 18. dubna seminář v Blatné. Blatná, 20. už tady několik samozřejmě zase tady bylo tenkrát na to, jak jsme se nemohli dohodnout, kde to je. Ano, je to skutečně tam, jak jsme říkali, je to... 103 krajů. Ano, je to bývalý plzeňský kraj, teď je to jihočeský, ale je to prostě na hranici západočeskýho, středočeskýho, jihočeskýho kraje, takže z Plzně je to asi 50 kiláků, co já vím. Tak, prosím. A potom jinak se tam točil film Bílá paní Blatné na zámku. Já jsem se toho účastnil tam trochu se svými rodiči a nejsi to pamatuju. Tam se pamatuju, že se hrál nějaký hokej, byl nějaký mistrovství světa a v těch hotelích tenkrát ještě nebyly televize, takže vím, že na návštěvě u našich příbuzných Blatných byl pan Miloš Kopecký. Aha. Se díval na hokej. Tak 22. a 24.5. jo, bude třídenní seminář, teda ono je to jako spíš dvoudenní, no, začíná to večer. V Slovenském ráji dědinky a 19. a 21. třídenní meditační slunovratá akce v Bojnici. Vím, že jsi o tom včera mluvil. Ano. S Jardou Chvátelem a on se tvářil, že by to bylo nemoudré, kdybychom tu akci spojili. A vy se na to tvářil jak? Já nevidím, proč by to bylo nemoudré, ale... Dobře. Takže by tě to nevadilo případně, ano? No tak museli bychom se domluvit, jak to skloubit, že by zrovna Jarda neměl akci, když se mají dělat nějaké hlavní meditace, no ale... Skloubit jde vše, asi ano, když se já si taky myslím, že ve vašem případě... Ale tak já myslím, že když Jarda nechce, tak to nebude mlámat přes koleno, že? Ale nechme to ještě být, možná, že to dopadne úplně jinak všechno. Uvidíme, ano? Já Dobře. Jsem jenom neznal tvůj postoj k tomu, tak proto jsem byl celkem opatrný. Tak, prosím. Tak já na... jsem otevřený člověk, že jo? Dobře. Já si myslím, že by to nebyl problém, naopak, že by se tam sjelo mnoho a mnoho a mnoho desítek lidí a byla by to ohromná akce, kde by prostě si užili naprosto všichni. Tak, dobře. Jdeme dál. A potom teda ty semináře v Chorvatsku. První seminář 4.9. až 13.9. a druhý turnus 11.9. až 20.9. Vše je na mých stránkách, detaily, takže je možno se tam i přihlašovat. Koukám, že teď ten březen, duben, že máš teda nadspanej hodně, takže to je paráda, jen tak dále. No, prosím. Tak jako mám připravené další akce na květem předběžně, by mělo být něco ve Znojmě. Uvidíme ještě další, no. Ale musím pochválit Moraváky, že jo, že teda ty jsou daleko aktivnější. Jo? No tak, když se podíváš, že jo, jedinej seminář je v Liberci.
jinak Olomouc, Vsetín, Blatná, Blatná, Zlín, Kolín. No Blatná ještě, pravda. Kolín. Ostrá, no ten Kolín. Jasně. No ne, tak ale výrazně to převažuje. Jasně, Liberec taky, no, no to je skoro stejný. Tak jo, dobře. Já jsem pochválil Moraváky, tak mi to nekaž. Jasně, v pořádku. A buďme objektivní. No, 5:2 je objektivita. Dobře. Dobře. Tak jo, takže dáme písničku a pak přejdeme. Dáme teda písničku, ano, máme 7:30. Dáme písničku jednu, říkám Stanice osude. A samozřejmě tam bude další obrázek, takže pište, co tam na tom obrázku je. Jenom
lásky, která změní svět i v každém z nás. Lásky, jenom lásky, stačí jedna z mnoha věd, už je čas. Je to již přes 4 měsíce, co proběhlo poslední setkání příznivců a posluchačů Svobodného vysílače, na kterém samozřejmě nechyběli ani zástupci jednotlivých studií Svobodného vysílače CS. Zároveň se blíží další výročí založení a spuštění samostatného vysílání Svobodného vysílače CS. A je to již 6. výročí, kdy společně přinášíme pro ostatní zájemce další a další nové poznatky s mnoha zajímavými hosty a také čelíme různým útokům ze strany globalistů a zastánců prozápadní agresivní ideologie. Abychom byli ve svém úsilí o návrat skutečné demokracie a svobody ještě přesvědčivější, je třeba se setkávat i osobně a budovat nové vztahy. A k tomu nám slouží i duchovní poznání, které je pro pochopení všeho, co se děje, naprosto nezbytné. 22.2.2020, kdy jsme naplánovali další setkání Svobodného vysílače CS, je myslím velmi zajímavé datum a věřím, že přinese další porozumění všech problémů, které se stále zvětšují díky nenasytnosti západní civilizace. Setkáme se již asi po 10. v historii Svobodného vysílače CS. Tentokrát na mnohé žádosti opět v Praze, a to v restauraci u Tří Bernardinů, ulici Mezi vodami 21 na Praze 12 v Modřanech. Trousit se můžete již od 12 hodin, kdy se jen pro nás otevře sál s kapacitou asi 80 až 100 míst. Nezapomeňte svou účast ohlásit i na našich stránkách SVCS, kde bude jako vždy spuštěn formulář pro nahlášení účasti. Zvou všichni moderátoři Svobodného vysílače i jejich hosté, kteří také ve značné míře jistě na setkání dorazí. Takže vážení, 22.2.2020 u Tří Bernardinů v Praze Mořanech Mezi vodami 21 od 12 hodin. Dorazte všichni. Tak, slyšeli jste to všichni, tu pozvánku, slyšeli jste písničku, pozvánku, takže jak říkám, ve čtvrtek v interakci tak trochu už tady zveřejním, kdo všechno za zajímavý hosty tam bude, aby vás ještě víc nalákal, ale no, opravdu přihlašujte se, máte na to poslední 2-3 dny. Potřebujeme to především kvůli tomu, aby tam udělali pro vás nějaké to jídlo. Aby tam prostě bylo dost jídla pro všechny. Je tam i jídelníček v té přihlášce, takže tam si můžete vybrat jídlo, které si objednáte a zaplatíte. A vy si nemyslíte, že vám to budeme platit. Byl by to asi trošku Svobodný problém pro nás. Radí. Ano. Byl by to asi trošku problém, protože jestli se vás tam sejde 100, tak by to bylo možná 20 tisíc za jídlo jenom. A opravdu tolik zase na to. Nemáme. Tak, fajn. Já tady mám ještě dvě takové věci. Jednak je tady píše posluchač jeden. Kluci, výraz podpindosové vznikl v Jižní Americe. Je to výraz pro americké vojáky. Prý. Pindos je český batoh, prej.
Takže co to má takže jako... Takže jsou to ty, co nosí batohy, jo? Ty, co, ty, pod pindosem asi. Tak, takhle, no. Vida, no, tak to jsem ani nevěděl. No. Dobře. Taky vůbec netuším. Tak a... Ale jako významově to píše opravdu ten přísluhovač, že? Ano, přesně tak. To je možná takový přirovnání, že jo, pod batožník nějaký, nebo něco takovýho. Ano. Tak, nebo že zatížený batohama, takovýma různýma, rozumíš, jo? To já bych to spíš viděl jako, že nosí batohy pro někoho. Nebo tak. Jako jsou v cyklistice nosiči vody a tak, jasně. Jo? To jsou ty, co jezdí a přinášejí jídlo těm lídrům svým a vodu. A... No, dobře. Tak a teď je to ještě jeden takovej, to přečtu celý. Dobrý večer, píše tady posluchač Richard z Uherského Hradiště. Chtěl bych vás moc požádat o dnešní veřejné poděkování panu Zelenkovi, který mi velmi ochotně a rychle během včerejšího dne pomohl s konzultací ohledně parazitické kvazibytosti, kterou mi zjistil a rozpustil a dal mi odkazy na potřebné meditace, nutné k očišťování a ochrany proti nim i přisedlíkům. Za vaši ochotu poděkovat panu Mirkovi vám přeji, vám předem moc děkuji. Takže posluchač Richard z Uherského Hradiště. Já nevím, Míro, jestli víš, o koho šlo. Včera jsem dělal 15 lidí. Takže nevíš přesně, ale... Ne, tak můžu se podívat samozřejmě, že jo. Nevadí. Je to, někdy je to náročný. Ono, pro mě je to náročný zejména po semináři, protože v neděli byl seminář v Olomouci, kde se mi vždycky x lidí zeptá, jestli mi můžou poslat, že bych se na ně podíval, no takže pak přijde, normálně chodí třeba, já nevím, 5-6, a teďko ze semináře 7-8, takže pak je takový větší nápor. A oni jsou taky takový lidi, co pošlou celou rodinu, takže jeden člověk pošle 5 lidí a podobně, takže je to docela někdy náročné teda s těma. Je to tak, no. S těma přísedlíkama. V každém případě, i kdyby to byla jakási blbost, jak někdo třeba tvrdí, že to přísedlík a podobně. V každém případě je důležitá snaha. Ano, snaha pomoci tomu druhému. A jestli to je blbost nebo není blbost, to už se ukáže. Důležitá je snaha. A to už se nic neskazí. Toto je velmi, velmi důležité. To by se měli uvědomovat všichni, kteří tvrdí, že to je pitomost. Jo, protože... No ne, tak já bych k tomu ještě řekl teda jednu věc, protože ta číslovka těch žádostí se za, teď to budou 3 roky, tak se blíží k těm 3000. Takže ono nejde jenom o to, o tu snahu, jo, ale jde o to, že mám skutečně velké množství, ale velké, jo, já nevím, 50% pozitivních zpětných vazeb, jo? Že to těm lidem opravdu pomohlo. Kdyby to nepomáhalo, tak jako snaha je na houby, že jo. Ne, ale ta se cení, snaha je vždycky velmi důležitá. No, myslím, opravdu. Že lidi, kterým je špatně, na té mojí snaze nezáleží, jim záleží na to, jestli jim to pomůže. Jasně, nicméně důležitá je fakt, já to beru takto. Mně stačí jenom to, že někdo má úmysl druhému pomoct. Jestli to je tak, nebo to je jinak, ale to už je jiná věc. Důležitý je, že to je ta snaha, ano, že člověk má zájem. Já bych ještě k tomu chtěl říct, že jako z toho pohledu těch lidí, jo, jestli se to jmenovalo přisedlík nebo parazitická kvazibytost, jestli něco takového existuje těm lidem, kterým mi, říkal jsem mu to několikrát, kteří mi v některých případech napsali, že jsou si jistí, že jsem jim zachránil život, tak je opravdu jedno, jestli někdo tvrdí, že přísedlíci existují nebo neexistují. Jo. Fakt je jim to úplně jedno. Přesně tak. No a máme to jeden... Já bych jenom v této souvislosti chtěl upozornit na jednu věc, že tady v uvozovkách brečím, že toho mám hodně. A pak ty lidi mi napíšou a dostanou do 24 hodin odpověď, jo. Takže to vypadá, že já jenom čekám, až se objeví přisedlík. To tak skutečně není. To je z toho důvodu, že kdybych si to nechal trochu narůst, tak prostě 30 lidí už potom za den neudělám. Že jo? Já prostě, jak mám trochu čas, tak to prostě musím se toho co nejrychleji zbavit, jinak by mi to narůstalo
až by mě to pohltilo. Až by tě to pohltilo při sedlíci. Ano, máme tu telefon, takže hezký večer jste ve vysílání, prosím, můžete. Jo, dobrý večer, já vás zdravím, pana Zelenku i pana Pavla. Já bych měl jako posluchač z Moravy, já bych měl takový dotaz, který se týká informačního pole. Já jsem asi 7.12.2019 v pořadu Meteor slyšel, jak Jan Pačes tam mluvil o buňce a řekl, že buňka bakterie přečetla vytvořenou DNA a začala procesovat. Tady na tom se mi jako nezdá, že buňka to přečetla, čím to přečetla, kam to uložila. A zajímalo by mě, jestli by se to nedalo udělat takové analogie s počítačem, že bychom prostě vzali, že u počítače máme CDčko, to vložíme do disketové mechaniky a tam pomocí té mechaniky se nahraje program do harddisku. A u té buňky máme DNA, ta buňka umožní vlastně nahrání toho programu do informačního pole a z toho informačního pole potom už by se dalo jako pochopit, že může třeba řídit růst buňky, jak třeba rostlin, lidské nebo takhle. Že to mi připadá spíš jako už pochopitelné, než vysvětlení jako, že jenom přečte. Mm-hmm. Tak mě zajímalo, jestli má k tomu pan Zelenka nějaký takový konkrétnější názor. Jo, děkuji za vysvětlení. Mm-hmm. A tak, přeji tak, hezký večer. Tak je nashledanou, děkujem. Informační pole je takový ten obecnější, širší výraz. V podstatě všechno můžeme říct. Cokoliv, co existuje, svět, teoverzum, je jedno ohromné informační pole nebo jedno ohromné vědomí. Dejme tomu, že jedna z podmnožin tohoto informačního pole jsou takzvaná morfogenetická pole, pole návyků. A to je právě to, co ovlivňuje třeba ten růst, jako když se řekne semínko, se zasadí, co tomu semínku říká, že z něj má stát růže nebo jiný druh květiny, tak to je právě to, co ovlivňuje, je to informační pole nebo jeho podmnožina, morfogenetické pole. Já jenom říkám, že teda víceméně nebo souhlasím s vaším názorem, jenom, že bych upřesnil, že to, co je rozhodující v tomto případě, je teda to morfogenetické pole, které je ale všem podmnožinou toho informačního pole. Mm-hmm. Jestli takhle? Tak proč ne? Já myslím, jestli posluchač ještě není. Posluchač ne. To není, už posluchač už to slouchá jako posluchač z rádia, nikoli z telefonu. Ještě tu je jedna věc, ještě k tým podpindos, tady píše další posluchač z východního Slovenska, tak tento tam má blízko k tomu Rusku, takže ten píše, znamená to v ruštině hanlivý slangový výraz pro Američana. No. Takže ono to je podpindos. No, hanlivý slangový výraz. Ne, to ne, já myslím, že to pindos. Podpindos je ten, co mu slouží. Tomu výraz pindosy. Luštili jste výraz pindosy, ano. Pindosy ano, znamená pindos. V ruštině hanlivý slangový výraz pro Američanů. Takže podpindosy jsou ty, který slouží Američanům, přesně. Jsem říkal, že to je přísluhovat. No, tak věda, je to, tak já jsem měl pravdu. Dobře, tak prosím. Takže přejdeme k tomu hlavnímu tématu. Alternativní historie jako jeden z klíčů pochopení současné situace. Protože současná situace na Zemi, na planetě teda, je celkem logicky následkem minulosti, a to nejen minulosti nedávné, a protože historie nám oficiálně vědou předkládána v podobě, o které již není nepochybné, že neodpovídá skutečnosti, předkládám jakousi verzi vlastní alternativní historie. Jen teďko trošku mimo rámec, abych to zkomplikoval, tak naše přítomnost je ovlivňována nejen, protože se vše děje současně, tak je ovlivňována nejen naší minulostí, ale i naší budoucností. Ale to nezapadá do tématu, o kterém tady chci mluvit. A myslím si, že právě pochopení, kdyby se nám podařilo s určitou mírou přesnosti se dopátrat k
které historické době, které situaci, nebo kterému bodu časoprostoru je ten náš bod časoprostoru jako nejblíže nebo nejvíce podobný svou kvalitou času, tak bychom mohli asi do určité míry předpokládat i to, jaké druhy událostí se v této kvalitě času budou odehrávat. Samozřejmě neříkám absolutně nic nového a nevymyslel jsem to, že mnoho lidí a badatelů různých, popřípadě kazatelů, srovnává tuto naší dobu s dobou úpadku starověkého Říma. A ta podobnost tam skutečně jako je dost názorná, že jo, třeba včetně teda té propagace homosexuality nebo uvolněnosti nebo těch mravů, chléb a hry, že jo. To, je tam to podobenství velice silné. Ale já netvrdím, že to je jediný bod, protože my máme těch cyklů, máme malé cykly, máme velké cykly, takže můžeme klidně předpokládat, že dejme tomu v rámci toho fraktálního uspořádání časoprostoru je jeden malý cyklus, který dejme tomu v tomto případě ta naše doba rezonuje s dobou toho Říma, ale můžeme mít i velký cyklus nebo větší cyklus, kdy můžeme předpokládat, že ta naše doba zase rezonuje a zase je proto mnoho a mnoho, nechci říct důkazů, ale mnoho tvrzení nebo hypotéz, že je podobná situaci při konci Atlantidy. A takže to ty musíš vědět, Míro, určitě. Jako tím, že jsem tam byl na konci té Atlantidy. No, je to, tam si myslím, že a teď vlastně díky teda tvé připomenice jsem si to dokonce i uvědomil, že jeden jev, o kterým tady často mluvím, to podobenství s tím koncem Atlantidy hodně připomíná, a to je ta polarizace. Jo. Ano. Když se ta společnost, když se vezmeme tu Gaussovu křivku, kdy nejvíce těch lidí je uprostřed a nejméně na těch opačných pólech, tak teďko se to naopak, ten prostředek se vyprazňuje a lidi se dostávají těm pólům. Takže jak já o tom mluvím, že ty nesluční se stávají ještě neslušnějšími a ty slušní ještě slušnějšími a ty neslušní už, jak já říkám, lidově řečeno, si nevidí do úst a říkají věci, které nás nejen svým obsahem, ale i svojí formou už jsou opravdu oči bíjící, že uvedu příklad toho Pavla Novotného, že jo. To jsem si na něj myslel zrovna. No, tak to je ukázka toho, kdy, jak jsem už o tom mnohokrát mluvil, zaprvé oni necítí nebo neuvědomují si, že to, co říkají, už je, jako je neslušné, anebo už jsou v té poze, že jim to nevadí. To jsou ty dvě polohy. Jasně. Myslím, že ten Pavel Novotný spíš padá do té druhé podoby. Ale jenom abych upřesnil, netýká se to zdaleka jenom politiků. Je to prostě rozšířený jev, který se projevuje jak v té politice, tak běžně ve společnosti. A bohužel k té polarizaci a jakémusi rozdělování společnosti dochází i teda, jak bych to řekl, v té oblasti toho duchovna. Protože já občas mám problém, že to duchovno je už dneska chápáno jako výraz takový negativní, jako když někomu nadává do Mirku dušínu nebo do soudru. Ale nenapadá mi vhodnější výraz. No. Mluví se o ezoterice nebo o duchovnu, ale já nevím, napadá ti nějaký souhrnný výraz, který by to pojmenoval a neměl takový to pejorativní vyznění? Nenapadá. Co jsem se ptal já tebe.
Takhle, já jsem totiž, on mi tady volal někdo, a já jsem se snažil chtěl komunikovat a neslyšel jsem ho, takže já vůbec nevím, na co se zeptal. Ptal jsem se, jestli tě napadá jiný výraz pro tu oblast, jako, kterou se zabýváme, než je duchovno nebo ezoterika, nebo já právě vím, že tyhle výrazy jsou zprofanovaný, ale nenapadá mi nic lepšího, že jo. Ten mi tady teďko, on mi tady volá Petr. Víš, ještě jednou luft. Petře, no, slyšíme se? Ty jsi mi to úplně rozhodil teď, protože se mi Míra něco ptala, já jsem ho neslyšel. Takže mi to úplně vypadlo z kontextu. Teď už se slyšíme, ano, teď už se slyšíme. To se omlouvám, že jsem tě to rozhodil. Dobrý, povídej. Já chtěl jenom reagovat na tu zmínku o tom úžasném politikovi z Zeporyjí. Ano. Nebudu ani jmenovat, protože to všichni ví. A mimo jiné, ten nejenom, že si nevidí do úst, ten pán, ten si nevidí ani do dalších otvorů v lidském těle, jako jo. Protože to jako je nehorázn. A jeden jaksi komentátor, jmenuje se Dolejší, tak ten chtěl zazářit s rozhovorem jim právě a jak bylo, tak byl úplně mimo, nestačil na něj prostě. Sám řekl, že se cítí být úplný zelenáč jako novinář. Protože to, ten, co tam předváděl při tom hovoru s ním, s tím nejmenovaným, tak to jako, to bylo strašný. Ale to bych, ještě se může říct, i tak tací lidé se vyskytují ve společnosti, samozřejmě. Ale největší tragédie je ta, že další lidi, kteří přesně ví, kdo to je a jak se projevuje, i ho tam zvolí. No, právě. To je ta tragédie. To není jeho osobní. Každý jedinec se může nějak projevovat a jestli za to může nebo nemůže, to je druhá otázka. Ano. Ale ty, co ho tam navolí při vědomí toho všeho, co on, jak se projevuje, jak je to člověk. Tak ty jsou minimálně stejný nebo ještě horší než on. No, tak ty jsou horší. Ano, ty jsou ještě horší. Ty jsou horší. A teď si vem. Ty jsou horší. A teď si vem ještě, když se už o tom bavíme, že je v ODS a že ta ODS ho podporuje v tom ještě. Jaká může být teda ta ODS? Ano. Ale já už se podivuju nad tím, že logicky normálním střízlivým a racionálním rozumem lidi, kteří jsou v tom ODS, a teď nechci říkat, jestli je špatná nebo dobrá ta strana, tak přeci musí poznat a vidět jasně, nespochybnitelně, co to je zač. Hmm. A oni ho tam navolí. No, samozřejmě. Takže samozřejmě. To je ta tragédie. Ano, to je to, jak říká Míra, že se ta Gaussova křivka rozšiřuje. Prostě ty lidi jsou prostě už na té straně dobra nebo zla. Prostě ten prostor ve prostřed, tam už není možný bejt, protože tam je to jaksi vyprázdněné. Já už to vidím tak, že oni, protože dneska jak si lidi přijímají a jak si požívají různý požitky, tak oni už to mají jako zábavu. To jinak není možné vysvětlit. Je to možné. Oni mají zábavu z toho, jak ten člověk nejmenovaný, a všichni víme, kdo to je, jak se chová. Mají z toho zábavu a těší se na další jeho jaksi mediální produkce. Je to tak. Jo. Já se omlouvám, ale já myslím, že pozadu na svobodné vysílači, které se věnují tématu, je dost. Já bych radši se věnoval teda původnímu tématu, než dobře, že jsem to jméno Pavel Novotný vyslovil. Jo. No, ale nakonec, Míro Zelenko, vy jste s ním začal, takže já jsem jenom reagoval na něj. Takže já končím. Budu poslouchat s pozorností neskonalou dál. Tak se mějte hezky. Měj se hezky, Petře, děkuju. Tak, Míro, takže pokračuj dál, prosím. Ano. Já jsem jenom mluvil o tom, že ta polarizace nedochází jenom v oblasti politiky, ale i dejme tomu v tomu, čemu se říká oblast duchovna, kde se to taky štěpí a dějou se takovéhle věci. A že třeba tam, protože snad mohu si myslet, že mám nějaké vzpomínky, tak tam to bylo také v té oblasti, protože tam také ještě i v té konci té Atlantidy, tam samozřejmě byli také pozitivní lidé a dalo by se
Dneska tomu budeme říkat jinak, ale tenkrát tomu můžeme říkat, že tam byli mágové, kteří se také dělili na ty černé a bílé mágy. Jo, taky tam docházelo k té polarizaci. Že jo. Takže to podobenství tam je, takže já to říkám z toho důvodu, že myslím, že je vhodné jako vnímat tu historii a ty příklady a ta podobenství, abychom třeba, doufejme, už některé věci, které se nám nepovedly v té Atlantidě, abychom je nezopakovali. Že? To se mnohokrát mluvilo, že vlastně to podobenství s tou Atlantidou je taky, dejme tomu, řekl bych, že jeden zásadní rozdíl, který tady je, když bych říkal, že ta současná situace se podobá situaci toho starého Říma. Když si vezmeme ty dva příklady, to je ta podobenství se starým Římem a podobenství s Atlantidou, tak je tady jeden zásadní rozdíl mezi Římem a tou Atlantidou a to je technologická vyspělost. Jo? Protože ten Řím, ať by upadl do jakéhokoliv marazmu, tak nebyl schopen zničit planetu. Když to dneska ta schopnost je a v té Atlantidě se to povedlo. Že? Přesně tak. Takže tam právě mi připadá, že ta podobnost je bližší a také myslím, ale to samozřejmě je obtížné říct, že ta tendence lidí do určité míry jako si zahrávat s tou magií jako je dneska četnější. Že jo? Já vím, že prostě když někomu odvedu přicedlíka nebo teda na požádání a pak zase se mi napíše příbuzná, že ten, komu jsem odvedl přicedlíka, takže si dělají spiritistické seance a přivolávají si duchy, no jak to může dopadnout, že přivolají si dalšího přisedlíka. No. Takže já myslím si, že právě ta doba je v tomhle jako více podobná té Atlantidě. Jasně. Je tomu už nějaká doba, co se zjistilo, že v lidské společnosti, já ještě tak vlastně tohle jsem ještě chtěl říct, umělá deformace minulosti cíleně směřuje k tomu, abychom nechápali současné děje ve všech jejich souvislostech. Kdyby se právě, a protože Atlantida neexistovala, že jo, podle oficiálních dějin, tak se samozřejmě nedá mluvit o jakémsi podobenství a nedá se mluvit o tom, abychom si vzali příklad z toho, jak se nemáme zachovat, aby nedošlo k zničení třeba planety. Ono samozřejmě planeta nás přežije, ono se nás spíš o zničení lidstva, k čemuž v té době Atlantidy ve značné míře došlo. Protože to byla celoplanetární katastrofa. Takže vzhledem k tomu, že nechápeme podstatu a principy toho, co se děje, nejsme pak schopni vhodným způsobem reagovat, předvídat budoucí děje, či dokonce plánovat a realizovat budoucnost takovou, jako bychom si představovali. Na rozdíl od těch nahoře, kteří to poznání mají, kteří nepochybí o tom, že byla Atlantida, vědí, co se stalo, vědí, jak k tomu došlo a využívají toho. Je tomu již nějaká doba, co se zjistilo, že v lidské společnosti existuje až neuvěřitelně široké spektrum kvality víry, přesvědčení a předsudků. Existují mezi námi jedinci, jejichž vědomí je tak extrémním způsobem zatíženo výše uvedenými datovými mentálními vlivy, že jejich vnímání reality je někdy až ohromujícím způsobem zakřiveno. Pravda je, že někdy tito lidé, co to mají takto pokřiveno, se dívají na nás s tím, že my to máme pokřivené. Ano. A naopak. Na druhé straně jsou mezi námi i tací, kteří na základě celé řady veskrze ojediných metod a technik jsou schopni si své fyzické vědomí
udržet prakticky zcela čisté. A věřte tomu nebo ne, tito lidé vnímají naši realitu opět zcela jiným způsobem. Jsou totiž schopni vnímat přímo a čistě. Mm-hmm. Takže teď to, o čem tady budu mluvit, by se dalo nazvat zelenkovou představou o alternativním historii lidstva. Přičem samozřejmě jako vždycky netvrdím, že to je pravdivá varianta. Je to prostě informace, kterou já mám a o které se samozřejmě jsem přesvědčen, jinak bych o ní nemluvil. Přičemž nevycházím pouze ze svých informací, ale částečně vycházím i z informací alternativních autorů, jako byl například Ivo Wiesner, a částečně i z těch informací vlastních. Samozřejmě i u těch převzatých se jedná pouze o informace, které zapadají do mé mozaiky poznání a jsou tedy mým pohledem a jejich akceptace záleží na každém posluchači. Protože, jak říkám, že jsem tady byl inspirován tím Ivo Wiesnerem, tak on tam má věci, s kterými já prostě nerezonuji a vidím je jinak. Mm-hmm. Jak jsem už vedl mnohokrát, není mým cílem předkládat tu jedinou možnou pravdu, ale nabourávat zastaralé dogmatické pohledy na svět. A někdy i dogmatické pohledy takzvaných alternativců. V průběhu tisíců, statisíců a milionů let historie existovalo mnoho civilizací. To je věc, kterou prostě ta soudobá věda není ochotna uznat. No. Z nich některé dosáhly minimálně stejné úrovně jako civilizace dnešní, a to nejen v oblasti duchovní, ale i v oblasti technologické. A to se můžeme bavit o tom, že tu byly civilizace, které tu byly před mnoha miliony let. To znamená nejen civilizace, o kterých máme jakési povědomí, jako je Atlantida, Lemurie nebo Hyperbora, o kterých nemáme žádné přesné informace. I když teda to slovo máme, bych byl opatrný, protože říká se o tom, že v těch archivech Vatikánu je mnoho a mnoho dokladů, teda dokumentů, které se prostě nedostaly nikdy na světlo světa. Například se tvrdí, že tam je část takzvaně schořelé alexandrijské knihovny, kdy se zase se v těch alternativních výkladech mluví o tom, že spousta těch věcí byla převezena někam a pak se udělala jakási, jak se tomu říká, false flag, nebo falešná vlajka a nechala se schořet alexandrijská knihovna, aby jsme mohli tvrdit, že se všechno ztratilo. Ale někde to je. Takže ten předpoklad, ale to předpokládám stejně, že i v těchto materiálech, v těchto dokumentech, které jsou k dispozici, jak o té Atlantidě, Lemurii, Hyperbory, tak dál už to nejde, ale není důvod nepředpokládat, že tu před 5 miliony let mohla být zcela vyspělá civilizace, možná před 10, 20, která vysoce překračovala naše. Že v těch různých sci-fi seriálech, jako jsou Hvězdné brány, tak se mluví, myslím, že se jim tam, teda ne, myslím, to vím, že se jim třeba říkalo antici a teďko předpokládali, že byli natolik vyspělí, že postavili ty Hvězdné brány a podobně. A zase jsou insideri, kteří tvrdí, že to není tak, že by to bylo sci-fi, ale že prostě jsou nám předávány informace, které už jsou k dispozici. Ano. Takže jednalo se i o technologie pro nás zcela neznámé a od našich odlišné, například technologie hvězdných bran nebo jiné používání energií, což je třeba z té Atlantidy, o které se mluví, že se použilo energie krystalů. Teda. Ačkoliv se z toho pohledu běžného člověka zdá neuvěřitelné,
je pro toto tvrzení skutečně mnoho důkazů. Ty důkazy se objevilo v nějaké uhelné sloji staré 5 milionů let kladívko a podobně, tak těch není tak úplně málo. Tyto důkazy tak jsou potlačovány, či dokonce ničeny, a pokud to není možné pro jejich velikost, tak alespoň ignorovány. Jo, prostě ty monumenty se nedají zničit. Jo. Ten tisíce tunový kvádr tamhle, tak ten prostě zničit, no tak šel by asi, že jo, ale ne, ten tak se prostě ignoruje. Jak vzniklo? No, to, prostě se o tom nemluví, to je nejjednodušší. Jo. Mě by zajímalo, jak jako, jestli lze oslovit nějakého přesvědčeného historika, který bude tvrdit, že před 10 000 lety byli na planetě pouze lovci a sběrači, aby nám vysvětlil, jak takový tento tisíce tunový kvádr teda vznikl. A mnoho těchto důkazů je samozřejmě popsáno v knížce Zakázaná archeologie například. Teda. V poslední době se však objevuje více artefaktů, které je prostě obtížné přelehnout a zničit. Například megalitická zeď na jižní Sibiři. Její stáří je odhadováno na mnoho tisíce let. Zeď je vysoká 40 metrů a některé bloky mají hmotnost dle odhadu kolem 3 000 tun. To znamená, neexistuje momentálně na planetě technologie, která by takovou zeď dokázala postavit. Museli by se postavit naprosto speciální stroje. Že? Přitom bloky mají ostré hrany, jsou seříznuty do pravého úhlu. Žádná současná technika by to nebyla schopna postavit. Potom jsou tam pyramidy v Bosně a tak dále a tak dále. Z hlediska velikosti na opočném půlu stojí nález nanotechnologií v oblasti pohoří Ural. Její stáří je odhadováno na 300 tisíc let. Jo, kladivo staré 140 milionů let. Takže tam u toho kladívka se skeptici vyjádřili, že se jedná o meteor speciálního chemického složení, který se vetnul do dřeva. Jo. To kladívko se vetlo do topůrky. No to nechá se, rozumíš tomu, co mají o tom říct, když nepřipustí tuto možnost, to je celkem jasný. No. Tak se to povedlo, náhoda, že jo, která neexistuje. No. Tak. Dalším příkladem ze celého oboru jsou výzkumy DNA a to my ještě vůbec nevíme. Jo, to jsou takové ty věci, které prosáknou. Ale co my víme, že ten výzkum DNA, když zjišťují naprosto věci, které jsou zcela v rozporu s teoriemi o vývoji lidstva, že vůbec se nepustějí. Že? Family Tree DNA, což je společnost, která je průkopníkem v genetické genealogii a v současnosti má největší databázi lidské DNA, naopak dokazuje, že haploskupina X je přítomná v Evropě, na Středním východě, v Severní a Jižní Americe. Jo, zdá se, že výchozí bod nebo centrum je haploskupiny X je v Atlantiku. A, takže se jedná s velkou pravděpodobností o civilizaci Atlantidy. A tohle už jsou informace staré hodně dlouho, teda dlouho, v kategorii více let, to není čerstvá informace, takže zajímavá je samozřejmě otázka existence pyramid. Jo, známe jsou ty egyptské, jihoamerické, ale vypadá tak, to jsme se o tom také mluvili, že po celém světě. Známe jsou informace o pyramidách v Číně, na Krymu. Méně znám, ale už si dostávají do povědomí veřejnosti informace o pyramidách u nás. Jo. Ano. I Hany Blochové, specialistky na průzkum památek a inženýra Jaroslava Růžičky, objevitel nové nedestruktivní detekční metody pro archeologii, odhaluje existenci vyspělých civilizací
na našem území, které ji v dávných dobách zanikly při celosvětových katastrofách a proto jejich odkaz v paměti lidstva již dávno vymazán. Nedávno jsme tady mluvili o tom, kde by mohly být, nebo co, které takzvané vršky vypadají vyloženě jako pyramidy. Ale tady prostě, když si vezmeme, jak vypadají trosky různých hradů po 300-500 letech, a teď si zkusme uvážit 300 tisíc let. Jo. To prostě je zcela zmizelo z povrchu země. Takže mnohé stavby jsou ukryty někde v ruinách pod mocnými nánosy sedimentů. A některé z nich se dochovaly až dodnes. Jo. Ty ruiny obřích druhorních a třetihorních pyramid tak dodnes dotvářejí celkový povrch krajiny, který byl geology vyhodnocen jako výsledek horotvorných procesů. Na Znojemsku byly objeveny pyramidální města z pohřebiště inteligentních obrů. Více podležení podzemní města, labirinty. My jsme se trošku takhle ponořili do té hloubky a objevili, to bychom došli k informacím, co všechno už bylo třeba v této naší oblasti, v naší zemi. Tyto příklady uvádím z toho důvodu, aby ty následující hypotézy o alternativním pojetí historie nebyly pojímány jako pouhé výmysly zcela bez jakýchkoliv podkladů. Takže po tomto jako úvodu, když jsem se snažil naznačit, že následné hypotézy nejsou pouze výplodem chorého mozku, přikročím k nastínění historie země z pohledu zcela jiného paradigmatu, než zastává ta soudobá věda. Ta mnou uváděná alternativní historie je sestavena na podkladě informací, které jsem získal částečně z běžných zdrojů, knihy, internet, ale částečně i z mých vlastních informací, po případě dokonce můžu říct z informací typu jakýchsi inkarnačních vzpomínek. Cykly vývoje na Zemi byly ohraničené především globálními katastrofami a DNA živých organismů na Zemi. Oficiální věda předpokládá, že historie Země procházela relativně lineárním vývojem s postupnou evolucí rostlin a živočichů na Zemi, která se odráží v DNA současných rostlin a živočichů s předpokládanou, uznávanou, nemalou rolí některých cyklických katastrof a tím i hromadného vymírání rostlin a živočichů. V současné době jsou částečně matoucím způsobem pro lidi neobaznámené se situací předkládány dvě teorie, dávané jako do antagonistického rozporu, a to evoluční teorie a kreacionismus. To matení spočívá v tom, že většinou jsou předklány jako zcela protichůdné teorie a kreacionismus je často zúžován na kreacionismus zjednodušeně řečeno biblický, který je označován jako striktní kreacionismus. Podle tohoto biblického pojetí svět vznikl přibližně před 6000 lety. Dle Jamese Ushera ze 17. století byl svět stvořen, tohle se mi hrozně líbí, svět byl stvořen za soumraku předchází o neděli 24. října 4004 před naším letopočtem. Tam je kouzelník, když nebyl svět, kde se vzal soumrak a neděle. Jo? Když neexistoval svět. Moc sice svět ještě nebyl, ale už měli kalendář. Měli kalendář, jasně.
Ano. A už se smrákalo. Ano. Nebylo slunce, nebyla země, ale už se smrákalo. Dobrý. To je fakt. Přestože se zdá, že biblická varianta je neslučitelná se zjištěním vědy, zejména archeologie, tak proti argumentu, že Bůh stvořil najednou svět kompletní se všemi historickými artefakty a stavem vesmíru, včetně teda těch koster dinosaurů, které Bůh teda zahrabal do země, aby jsme je mohli najít. Tak jak ho známe, teda ten vesmír, tak prostě proti tomu není žádný protiargument. Hmm. Možná jen s výjimkou otázky, která zas přijde logická mně, proč by to dělal. Hmm. Ale je to Bůh, že jo? Tak... Jasně. Může si hrát, jak chce, že jo? Je všemocný, vševědoucí. Ale tam je právě zajímavá to, kolik si dal práce ten Bůh, aby pro nás, pro lidi, vytvořil dojem, jakože ho nestvořil před těmi 4000 lety. Jo? Proč mu na tom tak záleželo? No, tak se obávám, že zkušení teologové by mě odpověděli. Já bych tě teďko požádal o písničku. Ano, děláme to tak, už máme za 10:30. Pak případně můžou zavolat nebo napsat určitě nějaké dotazy. Nevím, kolik toho ještě máš. Ještě hodně, já musím to zbyde i na příště, takže. Jo, dobře, takže uvidíme. V tom případě to. Takže ještě jeden obrázek, ještě jedna písničku. Vítám tě tu, lásko, a jeden obrázek k tomu. Zahojí
chrány nejen těla, i duše mají zranění. Všechno, co kdy chtěla, všechno promění. Promění i tebe a neztrácí naději po cestě do nebe. Pak půjdeš snadněji. Studio Plzeň. Zavolejte k nám na telefonní číslo 608 12 14 19. Nebo nám zavolejte na Skype svcs@vysílání. No, po druhé písničce dnešního pořadu jsme tu opět s Mirou Zelenkou. A Míra bude pokračovat dál dnešním tématu. Pokud budete chtít zavolat, samozřejmě zkuste to, ale zkuste pokud možno k tématu, který dneska je, aby to se nebylo úplně něco od něčeho jiného, abychom se do toho nezamotali. Prý toho má ještě Míra dost, tak je třeba mu dát prostor. Míro, prosím, můžeš pokračovat. Při hlubším zkoumání vědou a alternativní badateli nashromážděných faktů se nabízí pro mnoho lidí jako nejvhodnější varianta cyklického vývoje, kde jednotlivé etapy jsou ohraničovány globálními katastrofami. Otázkou zůstává, co si pod pojmem globální katastrofy představujeme. Problém téměř všech lidí, včetně i mnoha těch duchovně takzvaně vyspělých, je obtížnost odpoutání se od fikce, zdůrazňuji, fikce, existence nezávislého lineárního času, což má za následek vnímání dějin jako jakéhosi víceméně lineárního kontinuálního vývoje. Tak jako neexistuje nezávislý lineární čas, neexistuje ani nezávislý lineární vývoj. Čas i vývoj mají oba spíše cyklickou povahu a při geometrickém vyjádření je pro ně charakteristická spíše spirála skládající se ze spirály, což odráží fraktální uspořádání Teoverza daleko spíše než nějaká si stoupající přímka. Mm-hmm. Nebo křivka, dejme tomu. Já bych ještě jenom chtěl ještě upozornit na jednu jako důležitou věc, když tady mluvíme o, abychom si trošku to poznání rozšířili a zároveň si to ještě trošinku zkomplikovali nebo zjednodušili, to je otázka zorného úhlu, je nutné si uvědomit, že vše je jedno ohromné vědomí. To znamená cokoliv. Cokoliv, co se kdy, kde odehraje, ať se jedná o foton, nebo nebo planetu, sluneční soustavu, galaxii, tak je to tvůrčí akt vědomí. To znamená, i globální katastrofy jsou tvůrčím aktem vědomí, protože nic jiného než vědomí neexistuje. A to vědomí si tvoří a stále hraje. To znamená, jestliže vyjdeme z předpokladu, že
nebo hypotéz, že k zániku dinosaurů došlo jakýsi nárazem nějakého meteoritu velkého, který narazil do země a uskutečnil se mohutný výbuch, nebo to padlo do oceánu, těch variant je více. A ten způsobil následně zánik dinosaurů co by druhu, tak je nutné si uvědomit, že i toto je vědomý tvůrčí akt. Mm-hmm. A teď je otázka bytosti jakého druhu. Jo? Na jaké úrovni. A když si uvědomíme, že tady po té sluneční soustavě se pohybuje mnoho různých bludných balvanů, různých teda objektů, a že kdesi, když jsou na odvrácené, na své oběžné dráze, která má tvar elipsy, tak když někde na té druhé, a oni nás míjejí třeba běžně ve vzdálenosti mnoha milionů kilometrů, když na té druhé straně někdo mírně připostrčí, a představme si, že vědomí na určité úrovni, to pro ně nic není, protože vědomí všechno tvoří. A ono to potom narazí do planety Země a zaniknou dinosauři. Tak je to prostě tvůrčí akt toho vědomí. Ano. A to pomíním, že to samozřejmě může být tvůrčí akt i bytostí, které jsou nám i podobny, jenomže jsou na podstatně vyšší technologické úrovni. To znamená, že k tomu zániku těch dinosaurů došlo úmyslnou činností někoho tvůrčí. Protože třeba bylo naplánovalo na jakési úrovni, bylo v plánu, že vlastně planeta Země se musí vyvíjet jiným směrem, aby jednou za x milionů let se tady objevili nějaký človíci a začali tvořit tady svoji civilizaci a pracovat na svém vývoji. Mm-hmm. Takže je potřeba to vždycky chápat z tohoto hlediska. Nikdy, jak se o tom mluvíme, na té individuální úrovni, jak se nám nikdy nic neděje i náhodou, jakousi souhrou okolností, tak ani kosmické katastrofy, ať už mluvíme o těch nárazech těch kosmických těles nebo výbuchu sopek, se prostě nedějou náhodou. To je potřeba si uvědomit. Jo? Vzhledem k tomu, že archeologie ani dalším vědám blízkým tomuto tématu se nepodařilo, přestože se o to opravdu usilovně snaží, do dnešního dne najít jediný jednoznačný vývojový mezičlánek mezi jednotlivými živočišnými druhy. Teďko nemluvím vůbec o člověku, ale mezi žádnými, prostě žádný jednoznačný důkaz neexistuje. Tak situace vypadá tak, že evoluce vypadá trochu jinak, než jak nám ji evoluční věci předkládají. Opět se vrátím. Vše je tvůrčím aktem teoverza, jednoho ohromného vědomí. To znamená, i vše, čemu my říkáme zvířátka nebo rostlinky, jsou tvůrčím aktem. Ano. Jo? Ten tvůrčí akt samozřejmě může pracovat s nějakým vývojem, jo? Ale principiálně je to tvůrčí akt, je tam vždycky ten záměr. Protože ta představa, jak z nějakých aminokyselin vznikne bytost, jako je člověk, je tak legrační ve svých důsledcích, že prostě člověk, když se seznámí s těmi počty pravděpodobnosti a podobnými věcmi, tak musí dojít závěru, že lidská bytost je tvůrčím aktem, můžeme tomu říkat, jakéhosi formy vědomí, jakési formy inteligence, protože jinak to snad ani není možné. Jo? Já vím, že já nebudu to opakovat, ale
mluví se o tom, jako když by někdo na nákladák naložil nějaký součástky a teďko jezdil s tím tak dlouho, až to vznikne počítač. Že? Ano. No, tak jsou to tyhle ty příklady, které jsou uváděny. Že? Tak dlouho se to bude klepat, byť to bude třeba, já nevím, 1000 let, až se to sklepe z toho počítač. Jo? Obraz, který se vytváří shromažďováním faktů věci, kteří se snaží za každou cenu je vtěsnat či přizpůsobit standardní evoluční teorii, v žádném případě neodráží vývoj jednotlivých druhů z druhů vývojově nižších. Naopak, nově pojímaný obraz vypadá tak, že globální katastrofy zapříčinily vyhnutí velké většiny druhů a přežití jen malé části a po katastrofě se objevily druhy nové bez jakýchkoliv mezičlánků nebo bez jakýchkoliv předchozích článků. Ano. Samozřejmě věci se snaží tomuto problému vyhnout tím, že život k nám byl přenesen z vesmíru. Ale už zase neřešejí to, jak vzniknul někde ve vesmíru, že jo? Že i tam už jsem říkal, jak panspermie, že jo, že ta cestuje a že to sem dopadlo, opět to z toho vyvinulo. Ale kde to teda vzniklo? Jak to vzniklo? Jo, někde to prostě vzniknout muselo, no. Ale protože ta věda se stále zdráhá přijmout ten základní fakt, že všechno je vědomí, jedno ohromné vědomí, že vše je tvůrčím aktem tohoto vědomí, tak prostě si musí vymýšlet věci, které při mnoha a mnoha simulacích, jako na počítačích, ukázaly, že prostě nefungují. Když si položíme otázku, jak se tu mohly tak najednou a velmi rychle objevit druhy nové, zdá se, že se obtížně obejdeme při hledání odpovědi bez nějakého vnějšího působení. Jako vnější působení můžeme chápat inteligentní bytosti, síly, energie a při nutné míře zjednodušení se dají rozdělit na dvě formy, přičemž ale není možné vyloučit ani variantu jejich vzájemného spolupůsobení. První formou, která bude pravděpodobně většině blížší a pochopitelnější, jsou klasičtí mimozemšťané naší běžné 3D reality, kteří objevili neosídlenou zemi, po případě objevili zemi osídlenou dinosaury, řekli si, nasměruje tam, my to tam nebudeme se tam s tím jako patlat nebo špinit si ruce, že jo, aby jsme tam něco vraždili. Nasměrujeme si meteorit, protože oni mají daleko delší dobu života, po případě plánují na generace. Takže to tam dinosauři vymřeli a teď už si tam můžeme teda tu zemi jakoby neosídlenou osídlit. A v rámci svých možností upravili k obrazu svému přetvořením či přinesením vlastní fauny a flory s větším či menším ponecháním přeživších příslušníků zemské fauny a flory. V oblasti sci-fi, ale on to není jenom oblast sci-fi, on je to reálné, ale my to známe jenom jako sci-fi, se pro tento proces běžně používá název terraforming. Ale nepochybuji o tom, že to mnohé mimozemské civilizace používají jako relativně běžně. Že jo, my tady stále do značné míry, nebo ta oficiální věda vychází z toho, že pravděpodobně žádný mimozemšťani neexistují. A když existují, tak jsou daleko, a protože rychlost světla je nepřekonatelná, tak se k nám nikdy nemohli dostat. A takže prostě musel být normální vývoj, aniž by do toho kdokoliv jakkoliv zasahoval. No a je to. Když teda ještě vyjádřím jednu myšlenku, to, o čem jsem už tady také několikrát mluvil,
A tou myšlenkou je ta informace, a já si myslím, že je skutečná, že ta planeta Země je mimořádně zajímavá tou velkou různorodostí těch životních forem, ať už teda té rostlinné nebo živočišné říše. Takže, což by se dalo říct, že může být právě následkem toho, že se tady střídaly různé mimozemské civilizace, která si sem tu přivezla plazíky, tu si přivezli pejsky a kočičky a ty si přivezla z něco jiného nebo určité formy rostlin, které byly kompatibilní, nebo rostlin a živočichů, které byly kompatibilní se zdejším životním prostředím. A proto je tady taková velká různorodost těch druhů, kterou se snažíme do určité míry úspěšně teda snížit, bohužel teda. Takže první tou formou byly ty klasiční mimozemšťané. Druhou formou, která už je o něco náročnější na naše chápání, jsou tvůrčí, vysoce inteligentní bytosti, které se dají označit jako nadpozemšťani, kteří si Zemi rovněž předvozili k obrazu svému prostředky, které jsou mimo oblast našeho současného poznání. Tito tvůrci jsou zmiňováni v mnoha variantách alternativního pojetí historie, Země a v mýtech mnoha národů. Nakonec bych řekl, že ono svým způsobem i ta Bible vlastně takhle by se do značné míry dala chápat, pokud nebudeme, když si vezmeme teda ten starý zákon a nebudeme to chápat jako stvoření světa a vesmíru, ale pouze úpravu planety Země pro život jakýchsi nově vytvořených lidských bytostí, tak by se ta Bible takhle dala docela dobře vysvětlit, že to může být jakýsi částečně pravdivý odraz nějaké skutečnosti nebo nějakého vývoje, který tu skutečně probíhal. Obdobná situace je i v případě lidí a jejich jednotlivých ras. V každém případě, dle mého názoru, odlišnost ras je snáze vysvětlitelná a pochopitelná za předpokladu jejich přenosu z jiných planet či hvězdných systémů či genetických manipulací s jakýmsi existujícím primitivním druhem ještě ne zcela lidských bytostí proti předpokladu lineárního vývoje z našeho zvířecího či polozvířecího předka. Ostatně já o sobě taky vždycky tvrdím, že nejsem topice, ale z medvěda. Jsi zvíře. Ne, zvíře, já neříkám, já jsem člověk, ale mými předky nejsou opice, ale medvědi. Medvědi. A to proč? No, taky, tak řekni důvod. Upadám v zimě do zimního spánku. Je takhle, tak to já taky teda. No, tak vidíš. Takže nejsme od Kolína. No. Jasně. Tam samozřejmě ten předpoklad, že ty rasy přišly z různých jako oblastí vesmíru, nepříliš vzdáleného, tak když se nad tím zamyslíme, tak je to daleko logičtější varianta, než to, že třeba my jsme z africké matky a když jsme sem přišli do Evropy, kde je trochu větší zima, jak jsme zbělali, že Ale oni proto nejsou žádné jako mezivývojové, ty, že by byly něco, co by ještě vypadalo jako africká matka a pak bylo něco mezi tím, co by
vypadalo trochu jako africká matka a trochu jako Švéd. Jo. Mm-hmm. Nic takového se prostě nikdy nenašlo. Nějaký no, Italové je... nebo Španělé nebo tak, to nemůže být něco takového? Myslím si, že ne. Ne? Dobře. Ne, tak ono je vůbec... I v téhle oblasti, v současné historii, že jo, když se mluví o Egypťanech, nebo třeba o Římanech, jo, mm-hmm. současní Italové s tehdejšími Římany toho nemají mnoho společného, i zrovna tak jako současní Egypťané nemají mnoho společného s obyvateli starého Egypta. Jo. Mm-hmm. Se stačí podívat na všechny ty naštěstí dochované malby a sochy a podobně. Mm-hmm. Takže podle mého názoru jsme tady všichni imigranti, akorát, že jsme z různých vězných systémů, z různých ras. V tomto popisu tohoto vývoje na Zemi, zejména i z toho cyklického vývoje těch řízených katastrof, včetně toho, že tady jsou nejen lidské bytosti imigranty, ale mnoho bytostí rostlinného a živočišného původu, tak se jeví překážka jedna, a to je ta konzistentnost DNA, údajná konzistentnost DNA všech příslušníků fauny a flory na Zemi. Což se ve stejné míře týká i lidí. Mm-hmm. Já nevím, co to je teďko, já se omlouvám, co to tady zase vymysleli, mi tady furt vyskakuje něco, to je šílený. Každou chvíli mi prostě vyskočí. Něco na počítači, ano? No, takhle vždycky vyjede zprava nějaký ten... Win 10. Vždycky, jak člověk něco upgradeuje, tak mu nabízejí nějaký reklamy nebo něco takového. Ano. Teď mi teda nabízejí furt Kellnera, to nevím proč. Takže když pominu skutečnost, že výzkumných pracovišť, která jsou schopna analyzovat DNA, nebude mnoho a že existuje množství dezinformací, které nám jsou běžně předkládány ve všech oblastech lidského poznání, a tedy možnost, že ani tato informace o konzistnosti DNA není zcela pravdivým obrazem skutečnosti, pokusím se uvedenou překážku překonat novou hypotézou. Jsou dvě varianty sil, která působí na sjednocení původně odlišných DNA vnesených či nově stvořených, přičem se nedá ani vyloučit jejich vzájemné spolupůsobení, což mě připadá nejpravděpodobnější. Mm-hmm. Existuje nepochybně něco, teda nepochybně z pohledu alternativní vědy, z pohledu teorie o morfogenetických polí. Takže existuje nepochybně morfogenetické pole Země, nebo možná přesněji by se dalo říct morfogenetické pole všech DNA Země, všech DNA vyskytujících se na Zemi, které svým způsobením zbližuje či sjednocuje DNA všech živých organismů na Zemi. Ta morfogenetické pole prostě působí na ty DNA, takže postup, i když sem prostě přijdou z jiných planet různé bytosti, ať už se jedná teda o lidské bytosti nebo rostlinky nebo zvířátka, tak to morfogenické pole planety Země dlouhodobě působící sjednotí tu DNA do určité podoby, takže tam potom jsou si tato DNA všechna na planetě podobná. Druhou je specifičnost vibrací Země. Planeta Země, Gaia, tak jako každá bytost ve vesmíru nebo v teoverzu
má specifický vzor vibrací. Věda v poslední době dochází k názoru, a je tomu o tom hodně například na Matrixu, ale převzalo to mnoho jiných teda webů a Wilcock to taky převzal, že DNA je možné ovlivňovat i jinak než vkládáním nových genů nebo štěpením DNA. Jedná se o ovlivňování DNA pomocí vibrací. Ať už se jedná o elektromagnetické vlny, zvuk, nebo dokonce i hlas. Když teďko trochu odbočím, mluví se běžně o tom, že hlasem se dá ovlivňovat, to, a protože hlas je vibrace nepochybně, že se dá ovlivňovat DNA člověka a že se dá i člověk uzdravit tím, jak se ovlivňuje to DNA. Mm-hmm. Každá bytost v té verzu má své specifické vibrace, které ji odliší od jakékoliv jiné bytosti. Dle běžných představ je vibrace určena dvěma hodnotami, a to velikostí, což jsou, dejme tomu, když si představíme osu X a Y, hodnoty na ose X, nebo na ose Y, pardon, a frekvencí, což jsou hodnoty na ose X. Pouze z velikosti těchto dvou hodnot je obtížné si představit, že by se pokryla odlišnost všech bytostí v teoverzu tak, aby každá měla svoje specifické vibrace. Prostě ty vibraci si představíme jako sinusoidu, že jo? Ano. Kde ta velikost té amplitudy je jedna hodnota a vzdálenost nebo frekvence je ta druhá hodnota. Co však je možné si představit, že každá tato sinusoida se zase skládá ze sinusoidy. A ta další sinusoida se skládá zase ze sinusoidy. A pomocí takto složených sinusoid můžeme dojít, dejme tomu, k nekonečnému množství variací a vzorů těch vibrací. A tím můžeme dojít k tomu, že každá bytost, a za bytost můžeme považovat jednak foton, jednak vesmír třeba, tak má svůj specifický vzor vibrací. Mm-hmm. Země, bytost Gaia, má jako každá jiná bytost v teoverzu zcela specifické vibrace a tyto vibrace působí na všechny bytosti, které jsou na planetě Zemi. Působí na DNA všech živých organismů na Zemi. Vibrace Země jsou pro každou bytost v její blízkosti se vycítující velmi silné, protože planeta Země má velmi silné vibrace. A tudíž její vliv na vibrace všech bytostí na Zemi je rovněž velmi silný. Zjednodušeně a obrazně řečeno, vibrace Země mění vibrace bytostí na ní se vyskytujících. A zase připomínám, že bytostí je v podstatě vše. Ale určitě teda rostlinky nebo rostliny a živočichové, tak mění vibrace bytostí takzvaně k obrazu svému. Prozná, že sjednocuje ty obrazy toho DNA svým dlouhodobým a energeticky velmi silným působením, sjednocuje tyto vibrace DNA všech živých organismů s původně velmi různorodými DNA do jednotného vzoru, jednotné matrice. Mm-hmm. Je nutné si uvědomit, že, a to není žádná alternativa, že jo, to je kvantová fyzika, neexistuje žádná hmota. Vše jsou jenom vibrace. Jo. Vše, i ty nejmenší části dneska už došly
kvantová fyzika došla k závěru, že nejmenší částečkou je struna a podle toho, jakým způsobem ta struna vibruje, podle toho je tou danou částicí. No, čím se to liší od toho, co říkám já? Už moc ne, že? A ano. Tyto vibrace, to znamená, ta DNA je také složena v tom, když půjdeme až do těch nejmenších vědou uznávaných teda, jak to nazvat, elementů nebo entit do těch strun, no tak ta DNA taky není nic jiného než vibrace. A vibrace je samozřejmě celkem snadné si představit, že je lze ovlivnit vibracemi. Jo, někdy si člověk říká, jako, nebo snáze si představí, tak jak já vibracemi ovlivním tady ten stůl, co mám před sebou. Ty vibrace s ním nic neudělají, protože jsou nevnímatelné, slabé vibrace. Ale když si rozložím ten stůl až na ty nejmenší částečky, to znamená až na to, že zjistím, že hmota neexistuje, že to je vibrace, takže vibrace ovlivňuje vibrace, to už si z nás umí představit každý. Mm-hmm. Takže svým dlouhodobým energeticky velmi silným působením sjednocují tyto vibrace planety Země, DNA všech živých organismů do jednotného vzoru, jednotné matrice. To neznamená, že to DNA je všechno stejné, ale sjednocuje. Tento sjednocující vliv se projevuje na živých organismech na Zemi, na Zemi vnesených i na Zemi stvořených. Dá se předpokládat, že živé organismy na Zemi stvořené či přetvořené už do určité míry vycházely z organismů na Zemi se vyskytujících a tím i obsahujících DNA s takzvaným otiskem Země, a proto jejich sjednocení z DNA ostatních bytostí na Zemi probíhalo rychleji a snadněji. Kromě toho můžeme předpokládat, že existuje morfogenetické pole a čím častěji docházelo k sjednocování DNA s vibracemi planety Země, tím se to více ukládalo do morfogenetického pole a každé další sjednocování podle teorie morfogenetických polí probíhalo snadněji a rychleji. Takovéto poznání, pokud bude obecněji přijato, by mělo vést mimo ne i k větší úctě a z ní vycházejícího lepšího vztahu ke všem bytostem obývajících s námi lidmi planetu Zemi. Protože všichni máme svým způsobem podobný vzor vibrací. Pominu samozřejmě, že bychom měli mít co nejlepší vztah obecně ke všem bytostem obývajícím teoverzu. No. Tato hypotéza o tom působení morfogenetických polí a specifické vibrace planety Země samozřejmě nemá omezenou platnost pouze pro Zemi a její obyvatele. Není důvodu, proč ji nerozšířit na sluneční soustavu a na všechny bytosti sluneční soustavy, takzvané slunečňany. I Slunce má nepochybně své morfogenické pole i své velmi silné, zcela specifické vibrace, které interagují se vším a ovlivňují vše ve sluneční soustavě. Tak já myslím, že asi bude muset skončit. Jo, ono už je, no toto nějak uběhlo najednou. Ano, máme tady minutu do konce, takže ano, skončíme. Nikdo nevolal, nikdo nic nepsal, aspoň tady nic nemám, tak patrně lidi poslouchali a to je taky dobře. Ono to bylo trošku náročnější ano, místy. Ano, ano, ale... ano, tak právě proto asi více do toho položili a víc poslouchali. Takže dokončíme příště. Ano, takže to ještě nebyl konec, jo?
Ne, zdaleka ne ještě. Dobře, tak to je paráda, takže příště budeme mít... Ano, budeme dokončovat se, dokončovat příště. Tak jo, Míro, já se s tobou loučím teda. Předáváme slovo dalšímu studiu, kterým je studio Midgard. Takže mějte se hezky a zítra tady od této doby, od 21 hodin, tu budu já s panem Skálou a s panem Vítězkem. Takže středa debaty je třeba. Mějte se krásně a hezký večer. Naschledanou, dobrou noc. Já jsem lásky plná.